středoškolští kantoři mají vůbec tu nejdůležitější úlohu při přípravě mladých lidí, aby je zaujali, aby ti mladí lidé měli zájem o vědu, aby vůbec měli zájem o kritické myšlení, aby pro něco vzplanuli. Hledáme kantory, kteří zdárně dovedli žáky k tomu, že zvítězili na mezinárodních olympiádách, že zvítězili v celostátních kolech našich olympiád, že zvítězili v celostátních soutěžích. K učitelování jsem se dostal v podstatě inspirací od svého učitele na gymnáziu, učitele češtiny, kterého jsem hrozně obdivoval, protože už v době komunistické totality učil úplně jiným způsobem a vedl nás spíš k tomu, abychom přemýšleli o věcech, takže jsem si říkal, musím být jako on. Já se neshodnu třeba s některými učiteli nebo s kolegy v tom, co je vlastně podstatou učení, co by mělo být cílem. Já si myslím, že není naším cílem naučit obor, ale spíš jako získat pro ten obor nebo neodradit od toho oboru. Moje snaha je, abych to představil tak, třeba zajímavě nebo jinak, aby ti studenti, ti žáci měli chuť doma si třeba něco přečíst, nebo se na něco podívat, nebo se o cokoliv začít zajímat. A to je asi takový můj cíl. Jmenuji se Antonín Štěpanovský, jsem v současné době studentem Filozofické fakulty v Ústí nad Labem, kde studuju historii a společenské vědy se vzděláváním. Rád bych se stal tedy učitelem. Myslím, že moje rozhodnutí taky souvisí s tím, že mě učil pan profesor Bašus, protože jsem v něm poznal učitele, jehož učení není jenom prací, ale je povoláním a je plněním životní touhy. No, myslím, že pro kvalitního pedagoga je především důležité, aby rozuměl dětem, dětskému světu, dokázal ho pochopit, vcítit se do něj, prostě taková empatie. Zkrátka nejdříve se nějak jako naladit s nimi na stejnou notu, pochopit, co můžou zvládnout, co nemůžou, a pak teprve začít vlastně s tím samotným učením. Takže budování vztahu je důležitější než ta učitelská práce ve smyslu vzdělávací samotná. Takže když já třeba připravuju dějepisné družstvo na dějepisnou soutěž, tak spolu nejdřív jezdíme na výlety, abychom si třeba popovídali v autě o sobě a o tom, co vlastně děláme v životě. A pak se teprve začneme učit, protože nejdřív musí být jakoby parta, a to nemyslím jenom mezi těmi soutěžícími, ale i s tím učitelem. A pak se dají dělat jako společné věci. No. Myslím si, že kromě všech kvalit, které do toho vnáší, tak je tam další přidaná hodnota, a to je jeho taková obětavost a nadšení, se kterou dělá všechny mimoškolní akce, kurzy, zájezdy, přípravy dějepisných týmů na olympiádu, na který zve všechny možný příznivce dějepisu a historie a umění, to, že se věnuje divadlu jako češtinář, to, že se každý týden prakticky vypraví na nějakou významnou událost, akci nebo místo, který souvisí s tím, co učí. To, že neváhá věnovat nějaký čas navíc svým studentům, to se bohužel neprojevuje dneska na výplatách těch učitelů moc, ale myslím, že se to hodně projevuje na tom, jak ho vnímají žáci. A že skutečně díky tomu patří k těm, na který budeme jako dlouho vzpomínat. Tak možná největším úspěchem naší školy v posledních letech byla úspěšná účast na dějepisné soutěži studentů gymnázií České a Slovenské republiky, tříčlenných družstev, kde jsme po 7 let za sebou získali medaile, z toho 3x jsme tedy vyhráli. Tak to je velký úspěch. Myslím, jako, že se to žádné škole v posledních letech takhle nepodařilo v tak krátké časové
periodě. Byl bych samozřejmě rád, kdyby ten žák přišel třeba za pár let a řekl, bylo to tady dobré, hodně mi to dalo, rád na to vzpomínám a zároveň jsem v životě třeba si vybral dobře. Ne třeba úspěšně ve smyslu, mám hodně peněz, ale našel jsem si cestu, která mě uspokojuje a která mi dává nějaké naplnění. Laureáty vystihuje to, že zaprvé oni sami jsou vysoce jako odborně zaměření, to znamená, že stále sledují pokroky ve svém oboru. Hrozně důležité. Druhá věc je, že nelitují svého volného času, aby ho věnovali svým žákům. A do třetice je, že pro obor jsou zapálení. Tohle je vůbec nejdůležitější. Jsou schopní přenést svoje nadšení i na své studenty a žáky, protože to nadšení je vůbec nejdůležitější. Nejhorší je, když je kantor otrávený.